Dalším úspěšným pořadem společenského klubu, který zcela vyprodal chrastavské kino, bylo vystoupení známých bavičů Karla Šípa a Josefa Náhlovského. Oba aktéři si nepřáli pořizovat záznam z vystoupení, ale ochotně poskytli pro TV Chrastava rozhovor. Jak a podle čeho si vybíráte hosty do pořadu Všechno párty? No, musím říct, že v tom žádnej vypracovaný systém nemám a že to opravdu dělám tak jako podle citu. Prostě mám jako v počítači takový jako souborek, jako kam, když mě někdo zaujíme, přičtu si něco o někom, nebo zahlídnu někoho někde v televizi, nebo prostě, tak si říkám, ten by mohl být zajímavý, a hned si ho napíšu na svůj seznam a pak tím pověřím svoje dramaturgie a ty už pak to jako zařizují a schánějí kontakty a obvolávají, ale žádný velký systém v tom nemám. Tak jako citem, kdo mě tak jako zaujme, řeknu si, to by mohlo být, tak už ho píšu. Máte na jednotlivé díly rozhovoru připravený konkrétní scénář, nebo je to improvizace? Ne, B je správně, jak jste říkala, protože žádný scénář v takovém pořadu prakticky nemůže být. Je to čistá improvizace a vždycky toho natočíme v tom divadle Semafor samozřejmě víc, většinou dvojnásobek, než potom vysíláme. Takže hodně věcí třeba zabloudíme v tom rozhovoru a tak, ale potom režisér z toho těch, já nevím, 45 až 40 minut prostě se stříhá tak jako to, co si myslí, že ten večer bylo nejlepší. Máte plnou svobodu výběru hostů nebo vás televize koriguje? Mám opravdu, musím říct, jako absolutní volnost, jak ve výběru hostů, fakt mi do toho nikdo nemluví a samozřejmě mě nikdo ani neurčuje, o čem s těma lidma mám mluvit. Jo. Musím říct, aby to zase nevypadlo tak, že to je úplná jaksi čistá svoboda. Jediná věc, která se v těch televizích, a to není jenom česká televize, to jsou všechny i komerční televize, hlídá, že nesmí dojít k takzvané skryté reklamě. To znamená, jakmile, a my jsme zrovna včera natáčeli, a jakmile někdo řekne, tak mimo jako název nějaký firmy nebo nějakého výrobku, tak to se přísně hlídá. Buď se to vystřihne, nebo já už to dělám tak, že na jevišti to rovnou zastavím a řeknu, jako jsem včera říkal Heleně Vondráčkový, jsem říkal, to nesmíš prostě říkat tady firmu, to hned je reklama a to my nemůžeme vysílat. Takže to je jediné, co se hlídá, jinak je absolutní volnost. Jak dlouho vystupujete ve dvojici s panem Šípem? No tak s Karlem Šípem já učenku, tak jsme to počítali 8 roků skoro, možná už 9 taky. A jinak hlavně vystupuji taky se svým kolegou přes 30 let, to je Pepa Mladý. Takže jsme s Pepou Mladým nejdýl pracující dvojice v republice. Jak vás napadlo sepsat a vydat knihu Knušohorská kronika? Nebylo to, že tam není žádný folklor na severu, jenom ten sudeťácký, tak jsem si vymyslel folklor. Inspiroval mě k tomu Erwin Hrych se svojí Karhoutskou kronikou, který si taky vymyslel národ, který žil někde v okolí Velkých Popovic. Tak jsem si vymyslel Krušnohorce. No, vydal jsem to jako knižně a byly z toho docela i takové různé veselosti, že třeba Němci se ohradili, co to jako je za národ. Dokonce vyšla Krušnohorská mapa, velkovévodství, zasahující až k Mnichovu. A to se řešilo až na ministerstvu zahraničních věcí. Nezajímavý, protože to bylo, vím, že to je humor, jako že to je veselý, jako taková legrace, ale Němci tenhle humor mají nastavený někde jinde. A jak se zrodil nápad o historii zrovna Krušnohorců? Nápad byl jasný, protože nebyl žádný folklor, nic tohle historie. Tam na severu chyběla, tak jsem vymyslel celou historii těch Krušnohorců. No a je takový jako Jirásek, ten taky lhal, že jo, no, tak je to celý vylhaný. Stejně jako celý starý pověsti česky jsou vylhaný a všechno vůbec vylhaný. Já si myslím, že žijeme ve velký lži všichni, takže třeba jako historik vystudovaný už nevěřím vůbec ničemu. Na paní mi napsala, že to vůbec nerozumím historii, že taková karabina, že tam žádný takový nikdy nebyli, že ona je teda sebe historii vyzná, ale že jsem úplně pitomec. Ale v podstatě měla pravdu. Jak se vám líbilo vystoupení? Líbilo. Moc to bylo pěkné, no. No, něco úžasného. Už dlouho jsem se takhle nezasmál. A já mám Šípa ohromně rád a Náhlovskýho taky, takže to byla jednička. No. Moc hezký to bylo. Takže se můžeme těšit příště. Koho byste si přála příště? Koho byste chtěla vidět tady v Chrastavě? Izera. Jsme rádi, opravdu, že jsme se tady v Chrastavě s vámi mohli tímto způsobem popovídat. Věřím, že se nevidíme naposled a bude-li někdy zase příležitost, budeme-li pozváni, samozřejmě rádi přijedeme. Dneska se loučíme, jmenovitě Pepa Náhlovský. Děkujeme.